Šunky na fakt zvolá, vole. Mě bolej koule, tyjo. Já se nechci projít do říčka. Já mám špinavou bundu jak sviň. Já se nechci projít do říčka. Kde je ten čurák? Fraser, vylez, vole, ukaž prdel. Počkej. Počkej ten zvuk. Já už ničem neutuval. Ukaž prdel. Píči, já nás neutuval. Ukaž prdel, vole, vy jste snadnost. Víte, či to jsou krachola. Z nosu. No jak se mě. Přiblížíme, viď, ukáž. Nesimuluj, vole. Čuvá se na scény, viď. Ty mi zamožiloval display, vole. Co jsi? Zamožiloval to. Píči, já mu telefon na sebe. Pojďte vás, když muráku na Saraj, vole. Ty vole, ty jak na... Já chci jak na skýtku muráka, vole. Pokud ty půjdeš na skýtku, ty vole. Vole, ty vole. Normálně vám řeknu, že jsou požadlých hovada, ty vole. Mě upíči, vole, jak ty vole velký březno, malý březno, když březno, černý březno, vole. A ty ty vole, někdo ty vole. My, čemu jsme se, vole, ty vyhledáme, vole? My máš služební děti, vole, ty. Ale čurák, hoši, normálně lidi, pši. Spadneme si. Pět pomalinku a jdeme hrávat, ale tam, já se s vám omlouvám, že tam mají světlíčko. Je ten debil. Já mám rozbitej nos, ty vole. To má rozbitej nos. Chápá má po koulích, ty vole, protože ten debil měl po koulích. Co? Ty vole, Milo, mě vole, Ale pojď na videu, ty počkej, není paměť, vole, není paměť. no ten, vole, ty se rozsekal, vole. Počkej, zastavit.